je právě z X hodin. Zazněla v sobotu 5. května v 6 hodin ráno z rozhlasu legendární věta hlasatele Zdeňka Máčala. Právě tato věta odstartovala květnové události, které vyústily v boj o Český rozhlas. Pietní akt k uctění památky padlých hrdinů se konal 5. května 2015 před budovou Českého rozhlasu. Je to samozřejmě vzpomínka na největší novodobí dějinách povstání českého národa, ať už to bylo tady v Praze před rozhlasem nebo v celé České republice. Vzdát hold hrdinům položením věnců přišli v den 70. výročí předseda vlády České republiky Bohuslav Sobotka, ministr obrany Martin Stropnický, primátorka hlavního města Prahy Adriana Krnáčová a mnoho dalších významných osobností. Tady, když člověk stojí před tou historickou budovou Českého rozhlasu, tak si uvědomí, že vlastně v tu chvíli ti lidé nevěděli, jak to dopadne, nevěděli, jaká bude ta odolnost ještě těch Němců, kteří se chovali jak prostě posedlí a zuřiví. Jejich porážka byla jako už hotovou věcí, tak vlastně neměli co ztratit. Součástí pietního aktu bylo odhalení pamětní desky, věnované dosud zapomenutým hrdinům, kterou slavnostně odhalil předseda vlády České republiky Bohuslav Sobotka. To byl vlastně hlavní motiv pietního aktu, že jsme odhalili další pietní desku s 81 jmény obětí, protože jsme zjistili my v Českém rozhlase v spolupráci s Vojenským historickým ústavem, že těch obětí bojů o rozhlas bylo podstatně víc, než jsme věděli. Pamětní deska nebyla záměrně dokončena. Nechali jsme tam další prostor pro dopsání dalších jmen, protože jsme přesvědčeni, že další jména ještě najdeme. Vzpomínkové akce 70. výročí Pražského povstání probíhaly zde v budově Českého rozhlasu a také na mnoha dalších místech hlavního města Prahy. Lucie Brindová, Česká televize.